našich a neříkali proč. No. Vedle z baráku si ten otrávený alkohol koupila normálně v obchodě. Určitě za super výhodnou cenu. Však je sama na dvě děcka, co má si podle vás dělat? A co takhle nechlastat? Tak a dost. Vypadněte. Okamžitě vypadněte. Moje máma měla mít 60 let, ale v září umřela. Já jí místo kytky nesu svíčku na hřbitov. Važte si toho, že máte rodiče, protože já už nemám ani jedno. Vždycky, když nasadíš tenhle ksicht, tak akorát něco chceš. Co chceš? Svazek jeden si půjčím. Jak to chceš udělat? Já nevím. Rovnou na to zapomeň, ti říkám. Taková kráva zase nejsem. Přinesl si ten svazek? Hanzo? Takže nepřines. Ne. Bezvadný. Do prdele, Honzo, já jsem ti jasně říkala, že ho potřebuji. Poslouchej. Zítra ho přineseš, jasný? Ty vole! Co je? Co se stalo? Tam byla! Kdo? Ta holka! Ale nikdo tam není. Ale dobrý, já jsem ji tam viděla! Klidu, nikdo tam není, OK? Dobrý? Dobře. Ty si myslíš, že mi hrabe, viď? Víš, co mi tenhle slajda připomíná? Náš vztah. Mohl by být dobrý, ale není.